Ježiš, to je výborná ta. Já mám tchána. A ten tchán se jmenuje Laďa. A Laďa je takový prostě... On je hodně sféraz takový. A je to automechanik. A je z Kopřivnice. A... Já nevím, jestli to můžu říct, ale já jsem to říkal mockrát. No, teď už jo. Když jsem poprvé se šel seznámit s rodiči od mojí ženy, tak ona mi říká, dívej se, tak maminka je výborná ženská. Taťka je taky dobrý chlap, ale on trochu pije. A říkám, to nevadí. A ona říká, no, tak uvidíš. A přišli jsme k ním domů a on... Můžu se postavit? Můžu, cokoliv. Jak ti herci mají hned potřebu to hrát, že? No. On tam stál v těch dveřích a já jsem přišel a mi říká, čus, tak já jsem nějaký Laďa, hraješ šachy? A já říkám, ne, on, výborně, zahrajem si šachy. A moje žena věděla, že je zlé úplně, jako, že dáme po půlce? Říkám, já nepiju, sráči. Rozdal ty šachy a říká, vyber si barvu. Říkám, Laďo, neumím hrát šachy, takže je mi to úplně jedno. On říká, dobře, taktizuješ na mě. A normálně přísám Bohu, on ty šachy odehrál sám ze sebou. On mi vždycky říkal, jak bys teď táhl? Říkám, nemám na to názor. On říká, dobře, taktizuješ celou dobu. A odehrál, nechal mě vyhrát. A říká mi, nejsi tak slabý. A pak mi říká, pojď na paku. A byla fakt už třeba půlnoc, jako. A on se tam úplně skalil, on to vypil celé sám. A říká, vyber si ruku. A říkám, tak jsem levák, tak levo. A říká, tě zlikviduju. Já jsem ho porazil, on říká, náhoda, pičo, pojď na pravo. Taky jsem ho porazil a on říká, jsou nějaký přetažený. Umíš judo? Říkám, neumím judo. On říká, ty, poslouchej mě, Štěpane, ty to možná nevíš, ale já jsem vicemistr Kopřivnice v judu. Postav se před krb. Říkám, dobré. Tak jsem se postavil před krb, on říká, napadni mě. A já říkám, mně se nechce, Laďo. A on říká, napadni mě. Tak já jsem tak jenom popokročil a on říká, hej, neděle, nebo tě zabiju. A začal mě škrtit. A on mi říká, až nebudeš moc, zaklepej třikrát. A škrtil mě a já jsem byl fakt statečný a říkal jsem si, vydržím aspoň půl minuty. A fakt to bolelo, jako. Tak jsem zaklepal a on říkal, vzdal jsi to, že? Šli jsme spát a tečka celého večera je v tom, kdy ve tři ráno někdo ťuká na dveře a říká, Štěpane, spíš? Snažím se, Laďo. Pojď do garáže. A když řekne Laďa, pojď do garáže, tak víš, že je všechno špatně. Říkám, nejdu. Okamžitě. Tak jsem se zvedl, šel jsem do garáže a Laďa se rozhodl, že vymontuje z auta celý motor. A řekl mi, tady máš baterku, budeš svítit. Že já jsem v těch trenýrkách stál a svítil jsem do toho motoru, on držel šroubovák a jak už fakt byl jinde, tak nemohl se trefit, prostě to nešlo. A do toho absolutního ticha mi říká větu. Prcaš barču? Moment. A já říkám, no, tak jako, máme se rádi, na to jsem se neptal. Říkám, jo, trochu jo. A on mi na to říká, buď v klidu, já moju též občas prcám. Tak to je Laďa. Takhle víte všichni, kdo je Laďa? A to je špatně právě, protože já jsem si, Honzo, já ti řeknu pravdu, já jsem si vůbec v tu chvíli, když jsem u tebe byl a mluvil jsem o Laďovi, tak jsem si vůbec neuvědomil, co to může způsobit. Ale vy budete teď v podstatě skoro první, kteří uslyší, jaké to mělo následky. Jo? Odvysílal se ten díl, kde se Laďa stal nechtěnou legendou v podstatě. A on se mnou, no to je prdel, to je pravda. A on se mnou přestal mluvit. On
se mi úplně vyhýbal a nezvedal mi telefon a vůbec se mnou nemluvil a zavolal mi asi za půl roku. Jo. Potom, poprvé, potom od vysílání a volal mi a říkal, no, no, čus, čus, takhle, to začalo. Říkám, ahoj, Laďo, co je? Říkám, no, tak jak ty tam, co? Říkám, no, já dobré, no, a co ty? No, tak poslouchej, Štěpane, první věc, kterou ti musím říct, kurva. Já, pičo, nepotřebuji být tak slavný, jak ty. Já jsem si otevřel malou dílničku, pičo, a já nemůžu zavřít, bo tam je furt plno lidí. To se točí, jo? Ano, točí se to. Tak to... tak to si zase do Vánoc nepokecám. Fakt se to točí, jo? Jo. Do prdele. No počkej, tak ale nejdřív, ty jsi přišel, nejdřív to udělala si tvoje žena, ne? Video o svých rodičích. Jo, no viděla to samozřejmě, ale ona nemohla jako protestovat. Že já jsem nelhal. To je jako čistá, já mám tolik zážitků s Laďou, které prostě, teď když vím, že se to točí, ani neřeknu už prostě, jo. Ale mám jeden, který můžu, není tak tvrdý, ještě když můj tatínek žil, tak jsme, a já jsem s mojí ženou byl asi rok, v tu dobu jsme tak chodili spolu, a tak jsme se rozhodli, že by bylo dobré, protože můj tatínek byl taky takový fančmekr na divné lidi jako já, a chtěl Láďu poznat. A tak jsme jeli do Kopřivnice na víkend k ním, víš? Myslím, že moje žena zrovna slavila narozeniny tou dobou, a přijeli jsme tam, a Láďa je takový ten typ chlapa, který se rád pochlubí a vlastně, když se chlubí, tak tě neposlouchá, co ty mu říkáš. On má takový jako třeba 16-hodinový monolog a vlastně vůbec neví, kdo seš, co tam děláš, ale hlavně, že ti může říct, co má. Ano. A tak provedl mého otce po zahradě, aby mu ukázal, co všechno jeho, jo? A teď tak jako chodil po té zahradě a na té zahradě byla jen kadibutka, nic moc tam toho nebylo. A ta dílna, která vznikala tehdy, tak chodil, tak říkal, pojď Štefan, tak to ti ukážu, tak to jsou také pičovinco kytky od Marcely. Tady bude taky pomník a já tady jednou nebudu, to neřeš teď, pojď tady. A teď to všechno, a začalo se kalit, samozřejmě. A můj taťka docela vydržel, jako, a Láďa měl rád slivovici a to, a začali kalit a seděli na té zahradě a chlastali třeba do 3 do rána, jo. A Láďa jak pije, tak prostě už nemá ty hranice a všechno mu patří a celý svět jako je jeho. Tak začal brát ty flašky, vypít s tou slivovice, začal to házet za sebe, ne, takhle. Po té zahradě se rozbilo ten sloup a taťka mu říká, co děláš, tyhle, ne, to je všechno moje, vole. To, co, hej, jak řekne Marcela zítra, že to je bordel, víš co, řeknu, nech toho, kurva. A teď to všechno, a rozbil tam asi 20 flašek slivovice a ráno se probudili a Marcela šla na zahradu a ty viděla ty to sklo všude a zahradu, Ladine! A Laďa přišel, co je Marci, nějaké problémy? A ona říká, co to tady je za sklo? Kurva, Štefan, ty neumíš chlastat, vole? Kapičo, tak to si pozbíráš, vole. Takže můj taťka, aby ho v tom nechal, začal sbírat to sklo. A Laďa, já jsem mu říkal, že to přehnal, kurva, že mi... Takže to hodil na mého otce. A od té doby se, jako myslím, stal Laďa nejoblíbenějším zvířátkem mého tatínka. Ano. A co on vůbec jako dělal, nebo... Laďa? No? Tak on poznává svět, kurva, to bere to tak, jak to chodí, no. Jo. No a teď má autodělničku. V Tatře dělal. Tatře. Na Repasu, říkám to správně? V Tatře na Repasu. A teď má autodělničku a má kšeftu od té doby, co si začal vysílat svůj pořad, že... Jo. A takže od té doby máte dobrý vztahy. To jsi řekl ty, já jako... Jo, ale já to beru s humorem, jo, máme. No ty to bereš s humorem. A myslím, že už i Laďa. Takže celý den vlastně jenom spravuje auta. Spravuje auta a já vlastně... rozdává podpisy. Rozdává podpisy. On je teda vicemistr Juda v Kopřivnici z roku 99. Ano. A tehdy tam soutěžilo 12 chlapů a on byl druhý. To mi ukázal před tím krbem, jak mě právě škrtil. A ještě mi ukázal jednu věc, kterou jsem u tebe tehdy neukazoval a to myslím, že všichni oceníte. Laďa je i trochu herec, trochu umělec. Protože když mi říká, asi kolem té druhé ráno, když už jako jsme měli šachty za sebou, judo, páku, všechno už proběhlo, ještě nebyla teda ta garáž, ano. Tak mi říká, Štěpane, taková věc, dívej se, ty jsi herec, ne? Říkám, no tak dobré, každý něco musí dělat. Asi tak, dívej, někdo se živí pičovinama, někdo dělá užitečné věci. Toto umíš, dívej, tohle umím jenom já. Schválně si poznáš, co to je. Postavil se v tom obýváku a udělal toto. Soustřed se. Co to je? Říkám, tak to nevím. Lubinská sova. A říká mi, umíš? Říkám, ne, bo to umím jenom já. Tak, že je to i trochu umělec. A počkej, jak on tě vlastně tehdy přijal, když se dozvěděl, že jsi herec? No bylo to těžké pro něho, představit. Těžké, protože to je...
Pro něj to je úplně abstraktní představení. No jako představa nějakého, jako co to je herec, nebo no. Jakože kde hraješ, nebo co hraje, jakože jak jako. Že ty jsi neviděl ani v tom, ani v Přístavu, ani v Modrém kodu, kurva. Tak kde hraješ, divadle, vole? A tam máš jako kostým a co? Kam a hraju, a co hraješ? Kam tak divadlo, a koho? Kam třeba krále, však ty nejsi král, vole. Takhle je to uvažování těch lidí, takže já jsem pro něho chuj, no. Za to ti zatleskají, že jsi chuj, chápeš? No, tak ty ho nezveš do míru. Prosím? Ty ho nezveš do míru, tam jsi, počkej, teď můžeš přidat, ty jsi umělecký vedoucí. Ano, no. To už vůbec nechápe, já vím. A nechci toho. To byl krohout. Já jsem tě žádal asi před 3 minutama jdem od něho a furt jsme... Jako já proč tady, to točí, ale? Já tady nenápadně říkám. U tebe jako změnil, vždycky jsi mluvil o Laďovi a teď už tak hezky o sobě? Ne, já můžu samozřejmě mluvit o Laďovi, já to už mám dovolené, Laďa mi píše SMSky takové zajímavé, na které já nereaguju, ale teď zažil takový krásný příběh, který mi musel napsat. To mě úplně vyřídilo. Laďa mi napsal, přivezli mi uhly. Říkám, dobré, to je normální život. Pokračoval. Vykládám uhly. V prosinci je zima. Všechno do tečky, jo? Takže samostatné příběhy. Když už mám poslední 2 várky na lopatě, cítím, že potřebuju srat. Říkám si, nedělej, nedělej, doložím, doložím. U poslední várky jsem zabral, ujelo mi to a sesral jsem si všechny nohy. Buď v klidu, Štěpane, do bod se to nedostalo. Nebo, pozor, nebo, ohřívám si parky. Vím, že Laďa si ohříval parky a strčil do stříbrné misky, takže hit, paráda v obyvaku. Takže začal ohňostroj, že Laďa začal panikat. Pomoc, hasiči, hasiči! A vyběhl na balkon, že byl v panice a zapomněl, že nemá zabradlí. Takže ze 3. patra na hlavu, kopřivnický terminátor udělal. A šel zase nahoru, nebo mi vyprávali, jak spal a zaklepal v něm soused. Říkal, Laďo, topí se nám soused. Říkal, kde? V žumpě. Říkal, jaký? Cigan. On říkal, no a co? Já ho nemůžu najít v té tmě. Takže Laďa vzal čelovku a hledal cigana, ne? A že neznal jeho jméno, tak volal, aby ho neurazil. Rome! Rome, kde jsi? A já mu říkám, jak to dopadlo? On říkal, zachránil ho kontrast pokožky a oči. Laďa viděl na 30 metrů 2 kukačky, vole. A zavolal, mám cigána! No, to se děje, to je prostě, to je Laďův život, no. A on je asi šťastný, ne? Že mu takhle děláš popularitu. Laďa je šťastný, on to nejdřív bral jako útok. No, ne. Ale potom to pochopil jako svoji přednost. Protože zatím nikdo si nespojuje jeho ksicht s tím, co vyprávím, jako přes republiku. Jen v Kopřivnici všichni ví, o koho jde. Takže samozřejmě má strašně moc kšeftu, jo? Takže on je zase rád, my mu tady tím vlastně vytváříme jakousi reklamu. Ano. A teď mě prosil, že bych chtěl do 7 padu jít taky, ale že to bude hell. No tak já doufám, že přijde. Já jsem se mu to snažil rozmluvit. On si podle mě neuvědomuje to, co nastane, až tam přijde jeho obličej. A řekne se, toto je Laďa. To je víc zakázek. No to bude Hiroshima, hotovo. Ale a tvoje žena ta už je s tím taky smířená, jo? Já myslím, že od narození, jakože prostě tak... Víš co, jsou věci, se kterýma se nesmíříš, vím, se s nima naučíš žít. Prostě,